Jak stanovit, že se mě nové povinnosti týkají? Nejprve je nutné zjistit, zda se vás regulatorní podmínky týkají a v jak velké míře. Nejjednodušší způsob je vyhledat si seznam regulovaných odvětví. Pokud v něm najdete odvětví, ve kterém podnikáte, je nutné se podívat, jaké jsou podmínky k tomu, abyste spadali pod nižší nebo vyšší míru regulace. Navrhovaný zákon obsahuje mnoho výjimek a proto nejde úplně jednoduše shrnout, které odvětví kam spadá. U většiny oborů navíc hraje důležitou roli také velikost podniku. Ohlášení a registrace. Podle nového kybernetického zákona vám od doby, kdy zákon vejde v platnost, běží lhůta 60 dní. K ohlášení regulované služby Národnímu úřadu pro kybernetickou a informační bezpečnost. To provedete jednoduše skrze jejich portál. Úřad vás následně zaregistruje. Hlášení kontaktních údajů. Ode dne registrace máte 30denní lhůtu k nahlášení kontaktních údajů. Povinnost hlásit bezpečnostní incidenty. Nejpozději do 1 roku musí dojít k nahlášení kybernetických bezpečnostních incidentů. V případě vyššího regulatorního stupně přímo Národnímu úřadu pro kybernetickou a informační bezpečnost a v případě nižšího takzvanému Národnímu CERT. Zákon zavádí v určitých případech také povinnost nahlašovat incidenty i vašim zákazníkům. Zavádění bezpečnostních opatření. Podle režimu, do kterého spadáte, také běží lhůta 1 roku na zavedení bezpečnostních opatření. Jejich zavádění může být časově náročné a tak je třeba s ním začít včas a použít na to ty správné nástroje.